Tak Lukáši, dneska těsná výhra 3-2 proti Kotlášce, ty jsi odházel solidních 5 směn a jak se cítil dneska, co nám k tomu řekneš? Cítil jsem se dobře, byl to můj první start za Draky Brno, vyrovnaný zápas 2-2, po mně šel házet Ondřej Furko, skvěle házel a potom to zavřel John Hussey, který zařídil výhru. Super, dík.